dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učivě. Dobrý večer, děkuji učivě. Dobrý večer. Možná jste sledovali stejně jako já, jak dopadnou teda volby ve Velké Británii, kde vyhrál Boris Johnson. Ale mě fascinuje, že hned jak vyhrál, tak jsem se dočetl, že vyhrál, že to je populista. A kdokoliv dneska vyhraje v politice, kdekoliv na světě, skoro dá se říct, aspoň v našich médiích se dočtu, že to je populista. Teda dám stranou to, že populismus znamená jaksi boj za zájmy lidu proti establishmentu nebo elitě, která se odtrhla od lidu, to dám stranou. Myslím, že zjednodušeně je to chápáno, takže ten člověk slibuje, co je nesplnitelný. No tak politici slibujou, jak si to je princip politiky. Je to velmi podobný, jako když si kupujete něco, výrobek, tak vždycky píšou nejlepší výrobek toho druhu, nejlepší auto toho druhu a tak dále. Ale tak jsem si říkal, dobře, tak kdybych třeba šel do politiky a řekl bych si, že důrazně, ale důrazně nebudu populista. Tak si to zkuste představit, že bych řekl, prosím vás, ceny energií určitě půjdou nahoru, není v mých silách to udržet na současné úrovni, čili se na to připravte. Nezaměstnanost stoupne, protože je tak nízko, že nic být nemůže, čili některý přijdete o práci, nedá se nic dělat. Budu dělat, co budu moct, ale to nezvládnu. Pokud jde o příspěvky na děti, porody, tohle to už jsme dali víc, než jsme měli, čili to spíš asi vezmeme něco ještě. Pokud jde o byty, no tak těch je málo a ubyde jich, protože v dalších budou bydlet lidi, čili cena půjde taky nahoru, ale nechci být populista, tak vám říkám, jak to zhruba bude vypadat a teď mě řekněte, kdo mě budete volit. To byste museli být idioti. Já jsem se ale zapomněl tablet, takže si zprávy nedáme. Je tady pan Odvárka? Je. Dobře.